Pojďte na spravodajském kanálu Sparty Praha, zde najdete všechny informace, zanechte svůj like, protože zde najdete nejnovější zprávy. Já jsem Pavel a dnes tu mám ještě jednu novinku o Spartě, pojďme na zprávy. Sparta fans, jsem tady a přináším vám poslední zprávy z REC. Máme pro vás dnes velkou novinku, klub právě posílil svůj tým příchodem univerzálního útočníka Velika Birmančevě, který přichází z Toulouse. Bermančevi je talentovaný hráč ve věku 25 let a jistě přinese týmu mnoho přínosů. I když neměl v Toulouse mnoho příležitostí, hráč ukázal celý svůj potenciál v minulé sezóně v Malmé ve Švédsku, kde v 38 zápasech vstřelil 16 gólů a poskytl 7 asistencí. Těšíme se na to, co dokáže pro Sparta Praha. Je důležité zdůraznit, že hráč přichází na roční hostování s obcí na konečný nákup. Jsem si jist, že všichni fanoušci Sparta Praha budou držet palce pro velkou sezonu s Birmančeviem na hřišti. Nezapomeňte se přihlásit k odběru zpravodajského kanálu Sparta Praha a získat tak všechny aktualizace o týmu. Naviděnou při příštích zprávách.